Takže mě je 14, jmenuji se František Spozil a přišel jsem si to tady zkusit. Thank you.
Jan Volkan, vynikající taneční choreograf. Dneska už je na pravdě boží. Mimo jiné jede tady k primáša této muziky. Když si filozofoval o tom, z čeho vlastně název Danaj vznikl, jestli to bylo podle toho, jak podle názvu velotoku Dunaj, jak se ty vlnky tak pěkně vlňá, alebo jestli je to podle toho, jak ti páni strážníci tak vlastně tančívali. Ale z jakého faktického závěru jsme se nedočkali, potom se to jaksi utvo a asi to bude asi něco na polovičku. No, máme za sebou zahrývací kód, teda, aby nebyly prehry díky straničané, protože je to pěkné, ale bylo to pěkné. Chtěl bych hrát jenom jednu věc. Teď se vám teda představila Verbíre Strážnická a Veselská. K tomu to musím dodat takovou jenom noticku. Krátké vysvětlení, jak jsem říkal, prostě sever polkolově Fionuru má vyhraněné verbuňky. Potom jsou ještě takové prechodné folklorní oblasti, jako třeba mezi Strážnicou a Dolňáckem je Veselsko. Mezi Uherskobrodském, za Uherskobrodském je tam Uhlaševické zálesí. Mezi Strážnicou a Podlužím je Petrov, potom jsou tam Rohatec a prostě další Hodonín a další dědiny. Mezi Strážnicou a Horňáckém Tvarožná Lhota, Hroznová Lhota a tak dále. Takže tam se tančí také verbuňk, ale už nemá takové zásadní charakteristické rysy, jak těch sedm zásadních folklorových regionů. Já věřím tomu, že porota bude posuzovat velice spravedlivě nejenom strážnických verbírů, ale i těch veselských verbírů. Ale začne Strážničan, jeden z nejmladších strážnických verbírů, je to Vašíček Martin, má 16 roků, tančí ve folklorním souboru Žerotín a bude zpívat verbuň, až já na tu vojnu půjdu a samozřejmě aj pořádně zavedu. Janošková stará Máti.
5 roků a rok od roku pěknější, ale nějaký pěkný tanečník. No, ale máme tady prvního. Veselana, ze souboru Radošov. Bažan Jakub, 22 roků. Já jsem nestačil pochytit žádné věci, které bych o ně... Co jsem řekl, Jakub? Pardon? Tak, omlouvám se. Bažan Adam, 22 roků, Radošov. Verbuň, vás hodí vša pál. Páslo dívča pána, za horama sána, do jelikní trešvarny mladenci, o je dívča sána, do jelikní trešvarny mladenci, o je Yeah.
Bříha ze Strážnice ze souboru Danaj. Má 32 roku, před 3 rokama stranickou soutěž vyhrál. Já myslím spocovat porocom, je to výborný vervír, ale ještě vynikající a větší štěstí, teď mě říkal, že má 14 dní z mladého synka. Tak ať se mu darí jak rodině, tak aj darí jevišti. Jedeš, ohaj, zvíkňa, materička živá, na ně v nebezečky se samého střívá. Bavil, říkal, že trilky tady nebylo, ale já si pamatuju, že on byl jeden z prvních veselanů, který do této soutěže jako za Radošov nastupovávali. Takže prý tady byl tak 8krát nebo 7krát, teď teda trilky nic. Má 34 roku a říkal, že dneska zaberuje naposledy. Jak se mu podarí, tak se mu podarí a potom se bude jenom kochat a dívat. Oh!
máte místo v vládě, tak to můžu říct, že velice pěkná derbiéra, derbírská. A máme tady dalšího derbíra, zase to bude ze souboru Hranošov, má 22 roků a jmenuje se Zobek. Sobek, Petr? Sobek vůbec je velký, tak jsou... Nevadí, Sobek Petr a bude verbovat na Verboň na Veselských Lukách. Zaverbuje Jura Adamec, ze strání se jeden z takových výzrálejších verběrů, protože on je pravidelně účastníkem této soutěže, pravidelně bych řekl skoro účastníkem finále, má 37 roků, tančí v souboru Danaj, myslí, že dokonce vede soubor Danaj v současné době a bude zpívat verbuňk a verbovat za Moravu Čeště sůl. Oh!
nějakou roli, tak jak u Borka Smažalita vypověd, tak u Jory Adamca ve Strážnici. Prostě jsou výborní, a i když už mají něco za sebou. No a posledním z té skupiny Radošovjáků, ale ne posledním verbírem této části, je Přibyl Tomáš, který má 17 roků. Děkuju. Přibyl Matyáš, 17 roků, folklorní soubor Radošov. Proč jste mě zverbovali na volbu? Nehraje žádnou roli na ten, jak ti kluci verbují. Další verbírem bude Modičák Silvián, 300 roku, folklorní soubor Danaj, pravidelný účastník tady soutěže a vybral si verbůník Proč Kalino v struze stojíš.
Představí se vám nejlepší verbír z této skupiny, klasik Martin, tančí v souboru Danaj, má 16 roků a jeho rodiče také tančí v souboru Danaj. A verbovat bude na pěstičku až pojedu z písku.
Posledním herběrem této stranicko-veselské skupiny bude veršík Dominik. Je ze souboru Demižovon. Původně tady byl od těch herběrů z Demižovonu víc, ale oni měli nějaké vystoupení, ale Dominikovi nedovolili rodinné povinnosti, aby se účastnil na to vystoupení, tak prostě zastupuje Demižovon v Lipově. Má 26 roků a bude zpívat verbůník. Tamtem našem humně je to údajně nějaký verbu, že si to mě říct, ať se mu dobře verbuje a ať to teda dobře skončí tady tu stranickou skupinu.